Bruno Gröning se narodil 35.1906 v Danzigu Oliva jako syn zednického políra. Už jako dítě působil uklidňujíce a léčivě na lidi a zvířata. Po absolvování národní školy se začal učit obchodníkem, ale na přání svého otce učení za 2,5 let přerušil, aby se stal tesařem. Ale ani zde učení nedokončil, neboť firma, u které se učil 4 roku, před ukončením jeho učení musela zavřít kvůli špatné a malé poptávce. V následujících letech se živil různými činnostmi. V druhé světové válce byl v roce 1943 povolán do vojenské služby. 1944 byl zraněn a dostal se do ruského zajetí. Z tohoto byl pak v prosinci toho samého roku propuštěn do západního Německa. V Dillenburgu Hessen si najal byt a spolu s dalšími uprchlíky ze Sudet založil pomocný spolek pro ty, kteří byli vyhnáni. Z Dillenburgu vedla pak Bruno Gröninga cesta v březnu 1949 do Herfordu. Zde se ocitl téměř přes noc ve světle veřejnosti, když se veřejnost dozvěděla o vyléčení chlapce, který různými lékaři a profesory byl už vlastně odepsán jako nevyléčitelný případ. Během několika dní se tu seběhlo na tisíce těch, kteří v Herfordu hledali vyléčení. Všichni ti, kdo přicházeli, doufali, že budou od zázračného doktora Gröninga vyléčeni a skutečně. Po dobu 3 měsíců se odehrávalo na Wilhelmově náměstí nepochopitelné. Tento prostý muž z Danzigu nechal zmizet nemoci, proti kterým byli lékaři bezmocní. Ve dvoře tam byla zahrada, už celá roztlapaná od nemocných. Chromí, polochromí a jiní. A najednou se ozval křik. Během doby, ve kterou jsem byl přítomen, najednou mohli lidé jít. Odehrávalo se to přesně v té době, jak jsme později rekonstruovali, kdy Gröning byl ve Velbert, kde léčil a v tu dobu došlo i zde k vyléčení. Trvalo to 2 hodiny, pak přišel zpátky, musím k tomu dodat. Měl jsem slzy v očích, tak dojemné to pro mě vše bylo. Podíval se na mě a řekl, nu, jste tu také a je to tak, jak jsem vám říkal? Die vielen Menschenansammlungen auf dem Wilhelmsplatz habe ich erlebt. Ich habe erlebt etwas, was so aus der Vernunft nicht zu erklären war. Zunächst einmal war es für mich Zažil jsem mnohá lidská shromáždění na Wilhelmově náměstí. Zažil jsem něco, co rozumem nebylo možné vysvětlit. Velmi hluboce na mě zapůsobilo, že lidé, kteří zde čekali, spolu zacházeli vlídně. Když se Gröning objevil na balkóně, vládl přirozeně ještě větší klid, o kterém bych řekl, že to byl klid míru milovný, ve kterém ale přesto všechno vládlo velké napětí. A když pak zažijete, že lidé, kteří předtím pravděpodobně se nemohli pohybovat, vstali a chodili, že odhazovali berle, a pak jsem mohl zažít, že se zde děly věci, které nebylo možné vysvětlit, ale mohly být pozorovatelné, ale které se zcela odlišovaly od ostatních ošetřovacích metod. Ganz ohne Frage so bei ihm erleben dürfen, dass dort Dinge geschahen, die nicht erklärbar waren, die aber festzustellen waren und die sich ganz wesentlich von den sonstigen Behandlungsmethoden unterschieden. Na nátlak lékařů zakročili úřady a vyslovili Bruno Gröningovi zákaz léčení. Bruno musel Herford opustit. Na zakázku časopisu Revue nabídl lékař a psycholog profesor H.G. Fischer Bruno Gröningovi v červnu 1949 jeho metodu vědecky přezkoušet a tím mu otevřít cestu k volnému působení. Bruno Gröning nabídku přijal a koncem července přišel do Heidelbergu, aby spolupracoval s tamnější univerzitní klinikou a podal vědecké vyšetření fenoménu Gröning. Výsledek byl pro vědce překvapivým, neboť i pod kritickýma očima lékařů docházelo k úžasným vyléčením. V září 1949 byl pak středem pozornosti Traberhof v Rosenheimu. Sem na toto místo proudili tisíce a tisíce lidí, kteří v Bruno Gröningovi spatřovali poslední naději. Toto dění bylo mohutným svědectvím doby,
nouze a bídy, ale také otřesujícím svědectvím neschopnosti tehdejší vědy. Stát se vládcem nad bídou a nouzí a nemocí. Materiální myšlení dovedlo člověka do propasti bezvýchodnosti. Působení na Trábrhov poukázalo na novou dobu, ve které člověk opět nachází zpět k Bohu a poznává, že je bez Boha ničím. Zde konala dílo vyšší moc, která chápavosti rozumu musí zůstat uzavřena. Bruno Gröning stál nyní na balkóně a to neuvěřitelné se stalo. Chromí odhazovali jejich berle daleko od sebe a mohli opět jít. Slepí nabili zraku. A tu jsem pojednou uslyšela ženu, která křičela: Pane Gröning, děkuju pěkně. Vzala její berly a vhodila ji mezi lidi. Mohu opět chodit. Najednou stojí vedle mě muž a já nevím, snad chtěl také pryč. Pojednou se opřel rukou a skočil přes výběh pro koně. Bylo mu asi 50 let. A pak skáče přes tento výběh znovu. Říkám: to tu jste ale na nesprávném místě. Co tu vlastně chcete? On se usmívá, jde zpět, chmatá po své náprsní tašce a říká: podívejte se, vzpomínám si, jestli se nemýlím, bylo to v pátek, co jsem zde byl, v neděli jsem tu byl a v neděli jsem byl ještě 100% těžce postižený. Válkou postižený na 2 berlích. A tu mi ukázal svůj doklad, že je 100% postiženým a říká: od té doby chodím. A ten po 4 až 5 dnech skočil přes ten tak vysoký výběh pro koně, jak vysoko může vyjít. Možná 1 metr, aby koně nemohli přeskočit. Byla tam stáj a on, podepřen jednou rukou, skočil přes. Und wissen Sie, wie ich denn da ankam und aufstieg? Also da habe ich gedacht, also sowas gibt's nicht. Warum? Also da waren Menschenmassen draußen vor diesem Traberhof. Also tausende von Menschen. Když jsem dorazila a vstoupila, myslela jsem, to není možné. Spousty lidí stály venku před Trábrhofem. Řekla bych na tisíce. Ve vozíčkách, chromí děti, které plakaly s vyrážkou. To vše mnou duševně otřásalo. Můžeme říci, že to byla armáda bídy. Armáda bídy, ano. Tito lidičky, kteří se tlačili na velké okenní tabuli Trábrhofu, kde jsme se nacházeli, to byla jedna velká hala s velkými okny kolem dokola. Tak jsem i já dostala dovnitř strkáním a tlakem. Vpředu bylo jeviště a tam seděli ti na vozíčkách, na židlích, chromí a slepí. Já jsem seděla jen tak. Pan Gröning nechal vše tak uspořádat do řad. To, jak se bude sedět, to neurčil on, ale předtím jeho spolupracovníci, aby mohl všude projít mezi řadami, neboť si přál hromadné léčení. A už předtím došlo k těm jednotlivým vyléčením. A to jsem viděla na vlastní oči, že lidé, zcela určitě nejméně 3, vstali z vozíčku a mohli jít. To jsem viděla. Gesehen, dass diese Leute, also bestimmt waren es 3 Stück, aus dem Rollstuhl aufstiegen und Schritte machen konnten. Das habe ich gesehen. Denně jsem přicházel až na 30 000 lidí, kteří hledali pomoc. Docházelo k dálkovým vyléčením a hromadným vyléčením. Mnoho lidí našlo prostřednictvím Bruno Gröninga víru v Boha. Podobně na Trábrhofu se Bruno Gröning uchýlil zpět do Bavorských hor, aby přezkoumal některé z nabídek k založení tzv. Míst léčení. Pod tím rozumím místa, kam by hledající pomoc byl umístěn a kde by se mu v klidu bez rušivých podnětů zvenčí rodiny, nevěřících členů rodiny a tak dále, mohlo působením této síly procházející Bruno Gröningem dostat vyléčení. I když mu bylo předloženo několik takových nabídek, nedošlo nikdy k jejich uskutečnění. Někteří obchodně zdatní pomocníci, šlo o to vydělat na fenoménu Gröning jen peníze, to dokázali zmařit. Současně hledal Gröning po svých cestách, jako by mohl legálně a v uspořádaných poměrech působit. Byly založeny různé spolky, aby umožnili Gröningovi svobodné působení. Bohužel ale dosáhli jen opaku, neboť vedoucí spolku nejednali v jeho smyslu. Ti, kteří na něm chtěli nejvíce vydělat, se ukázali jako jeho největší nepřátelé. Tito usadili vše na to, aby důvěru těch, kteří hledali u Gröninga vyléčení, zničili pomluvami a lžemi. A přece nemohli zabránit, aby i nadále nedocházelo k velkým vyléčení. Ja, also das Herausragende war eben, dass da ein Mann reingetragen wurde,
der nicht laufen Tím největším zážitkem bylo, že sem byl přinesen muž, který nemohl chodit. Byl položen dozadu do sálu a Bruno Gröning držel svoji přednášku. Pak někdo náhle řekl, pane Gröning, zde vzadu leží ještě jeden. Gröning téměř nereagoval, řekl jen mimochodem, já nezapomenu žádného a přednášel dál. Po ukončení přednášky tento muž najednou vstal, mohl chodit, došel si k pultu a dal si jednu skleničku kořalky. To tedy bylo něco nepochopitelného, že člověk, který nemohl chodit, který sem byl donesen pár hodin poté, vstal a odešel. Ein Mensch, der nicht laufen kann, der da reingetragen wird, dann nach ein paar Stunden aufsteht und weggeht.